Izrael je výjimečný národ, protože si ho za svůj vybral Bůh. Chtěl jeho prostřednictvím darovat požehnání Tóry. Tóru známe jako desatero přikázání a toto desatero je morálním zákonem. Bůh chtěl, aby podle něho lidé na světě žili. A Bůh Izraeli žehnal a nazval ho zřítelnicí svého oka. Slíbil, že požehná tomu, kdo žehná Izraeli, a proklije toho, kdo bude Izrael proklínat. Zažil jsem toto prokletí, jsem totiž synem nacisty. Můj otec Wilhelm žil v Rakousku a byl členem NSDAP ještě dřív, než se Rakousko stalo součástí Německa. Jako jeden z těch, kdo se tehdy podíleli na vraždě rakouského kancléře, byl zatčen a měl být popraven. V roce 1934 po připojení Rakouska k nacistickému Německu byli v rámci rozsáhlé amnestie všichni političtí vězni propuštěni. Můj otec neztrácel čas, vstoupil do jednotek Waffen-SS, prošel výcvikem v koncentračním táboře Dachau a školícím střediskem pro Einsatzgruppen, komanda smrti, které sídlilo v polské vesnici Rabka. Tam používali jako živé cíle při výcviku židy, které pochytali v okolí. Otec se stal expertem v zabíjení střelou do zátylku. Učil této metodě nováčky. Brzy se stal dobře známým jak v SS, tak mezi Rakušany obecně. Všechny věci, které vám říkám, byly tenkrát přísně tajné. Když jsem se doma ptal, co můj otec dělal, nikdo mi nic neřekl. Až mnohem později jsem strávil 15 let zkoumáním tajných dokumentů, rozhovory s lidmi a kontaktováním židovských organizací, abych se dozvěděl nějaké podrobnosti. Válečné období vneslo do Rakouska veliký chaos. Lidé byli zmatení, nevěděli, čemu vlastně věřit. A tak i členové mojí rodiny byli přesvědčeni, že budování Hitlerovy tisícileté říše se vším, co k tomu patří, je odpovědí na problémy tehdejšího světa. Většina Rakušanů podporovala Hitlera a i když samozřejmě ne každý byl násilníkem či vrahem, našlo se jen velmi málo výjimek. Když začali Rusové osvobozovat Polsko, snažil se můj otec, který v tu dobu žil v Rabce, rychle zmizet, ale nepodařilo se mu to a byl Rusy zajat. Dobře věděl, že pokud se zjistí, že je členem SS, bude okamžitě popraven. Pokusil se tedy o šílenou akci, zabil ruskou hlídku, která střežila zajatecký tábor a uprchl. Po válce se však stal hledaným mužem. Ti z polské Rabky, kteří přežili, přijeli svědčit proti nacistům i do Rakouska. Na seznamu Simona Wiesenthala, známého lovce válečných zločinců, byl můj otec na jednom z předních míst. A tak netrvalo dlouho a byl Američany zatčen a identifikován. Samotný fakt, že byl uvězněn, nebyl pro otce až tak závažný, protože pro Rakušany byli tito lidé stále ještě hrdinové. Procesům, které se pak v Rakousku konaly, se říkalo soudní frašky. Poroty byly sestaveny z nacistických přívrženců a často byl i sám soudce bývalý nacista. S mým